Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Co když nám naše duše nesou vzpomínky z minulých životů? Některé děti tvrdí, že si pamatují detaily ze svých předchozích inkarnací. Připravte se na fascinující příběhy, které vás přimějí zamyslet se nad tím, co je za hranicí tohoto života. Courtney Piroska, Louisiana, USA. Když byly Courtney 3 roky, seděla u stolu a čmarala si na papír a najednou své matce řekla: strašně mi chybí babička Alice. Matka se jí zeptala: kdo je to babička Alice? Courtney odpověděla: to je moje babička. Matka odpověděla: ty už máš 2 babičky a ani jedna z nich není Alice. Courtney odpověděla: já to vím, ale Alice byla moje babička dřív, než jsem se stala Courtney. Tvrdila, že babička Alice a její dědeček se o ní starali, když rodiče zemřeli. Babička Alice bohužel zemřela, když jí bylo 16. Její matka pak řekla: jsem ráda, že teďka jsi se mnou. Courtney na to: ano, vím, že mě máte rádi. A proto mi vás babička Alice doporučila jako mé nové rodiče na zemi. Courtney se usmála a více se rozpovídala o předchozím životě a popsala, že žila poblíž kopců, kde stromy na podzim ztrácely listí a že zimy tam byly velmi chladné, ne jako v Louisianě. Dům neměl vnitřní záchod a v zimě bylo mrazivé chodit na záchod ven. Courtney říkala, že když člověk poprvé dorazí do nebe, smí si chvíli odpočinout. Pak musíte pracovat na tom, co se chcete naučit v dalším životě na zemi. Pak si vyberete rodinu, která vám pomůže naučit se to, co potřebujete. Matka se jí zeptala, jestli se potkala s Bohem, a Courtney odpověděla, že ano, že Boha viděla jen svou duší. Matka nemohla uvěřit tomu, co 3letá Courtney řekla, a divila se, kde se o takových věcech dozvěděla, když se o žádném z těchto témat doma nikdy nemluvilo. Pokud se vám video líbí, budu rád za like a odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Nejati Inlutaşkiran, Adana, Turecko. Islámská víra je hlavním náboženstvím v Turecku, kde oficiálně nikdo nevěří v reinkarnaci, i když některé islámské sekty buď částečně, nebo zcela uznávají, že reinkarnace existuje. V reinkarnaci věří i chlapec Adany, který se jmenuje Nejati Inlutaşkiran. Jakmile byl Nejati schopen mluvit, vyprávěl o svém minulém životě. Řekl, že se jmenoval Nasip Güneş, že žil v tureckém Mersinu, jeho žena se jmenovala Huri a měli mnoho dětí. Jeho nejlepším přítelem byl Ahmet Rinkli, kterého pravidelně navštěvoval se svým synem Nadirem. Jednou se však tragicky pohádali a Ahmet ho ubodal. Po dlouhém naléhání Nejati se rodiče rozhodli, že ho vezmou na návštěvu do Mersinu, který byl od jejich domova v Adaně vzdálen asi 86 kilometrů. Podařilo se mu nejen najít dům, ve kterém kdysi žil, ale také poznal svou předchozí ženu Huri. Dokázal navíc identifikovat a pojmenovat všechny jeho děti, kromě nejmladšího, jehož jméno neznal, protože se narodil až po jeho smrti. Dokázal také odpovědět na všechny otázky, které mu byly položeny. Nejati také tvrdil, že se pohádal se svou předchozí ženou, bodl jí do kolena a ukázal na část jejího kolena, kterou zranil. Huri si nazvedla sukni a odhalila světlou jizvu přesně na místě, na které ukázal. Potvrdilo se také, že Nejati ho skutečně ubodal jeho přítel Ahmet. Samotný Nejati měl mateřská znamenka v místech, kde byl v minulém životě pobodán. William George Jr., Aljaška, USA. V roce 1949 William George starší z kmene Tlingitů řekl svému synovi Reginaldovi: až zemřu, vrátím se jako tvůj syn. Až se znovu narodím, poznáš mě, protože budu mít stejná mateřská znamenka jako teď. Ukázal přitom na 2 výrazná mateřská znamenka na svém těle. Poté podal synovi zlaté hodinky, které mu dala jeho matka, a řekl: schovej mi je, až se vrátím jako tvůj syn. Reginald odnesl hodinky domů své ženě, která je uložila do šperkovnice, kde zůstaly dalších 5 let. V srpnu 1949 William George starší zmizel z lodi, kterou řídil, a pátrači jeho tělo nikdy nenašli. Krátce na to Reginaldova manželka otěhotněla
a 5. května 1950, sotva 9 měsíců po zmizení otce, porodila. Během porodu se jí zřejmě ve snu zjevil William George starší s tím, že čeká svého syna. Když se dítě narodilo, zjistili, že má mateřská znamenka totožná s těmi, které měl William George starší, přesně jak to předpověděl svému synovi. Dítě tedy pojmenovali po jeho otci, William George Jr. Když William George Jr. vyrostl, pozorovali u něj podobné chování jako u jeho otce. Jedna úžasná příhoda se však stala, když si William George starší v mládí vážně poranil kotník při basketbalu a kulhal na pravou nohu. Mladý chlapec kulhal na pravou nohu stejně, přestože si ji nikdy nezranil. Když dospěl, členové rodiny si všimli, že má podobný vzhled a také držení těla jako otec. Navíc měl dokonalé znalosti o lodích a rybaření. Znal nejlepší místa k lovu a věděl, jak pracovat se sítěmi. Měl ale strach z vody. Svou pratetu nazýval svou sestrou a své strýce a tety svými bratry a sestrami. Jednoho dne otevřela jeho matka šperkovnici a všechno rozložila na postel, včetně zlatých hodinek, které William George starší předal svému synovi. William George mladší pak vešel do pokoje, uviděl hodinky na posteli a prohlásil: "Hele, to jsou moje hodinky." Oba rodiče přísahali, že se synovi o hodinkách nikdy nezmínili. Rina Gupta, Nové Dillí, Indie. Když byly hinduistické dívce Rině Guptové pouhé 2 roky, řekla své matce, že měla za manžela velmi zlého muže, který ji zavraždil. Rina se chovala ještě podivněji. Když se batolila na balkóně jejich domu v Novém Dillí a hleděla do davu lidí na ulici a stále něco hledala. Když jela v autě, neustále někoho vyhlížela. Na otázku, co hledá, odpovídala: "Hledám svého manžela a své děti." Rina pak začala kritizovat způsob, jakým její matka vařila a uklízela dům. Jednou se během vycházky na trh zatoulala a později své ustarané matce vysvětlila, že sledovala ženu, která chodila k ní domů. Spojení s minulým životem nechtělo zmizet a k matčině nelibosti dcera nadále vyjadřovala náklonost k dětem i úzkost z nuceného odloučení od nich. Jednoho dne se žena jménem Vinjenira Kaur, kolegyně učitelky Rininy matky, doslechla o šikské rodině v jiné části města, jejíž příběh se zdánlivě shodoval s tím Rininým. Pátrání ji dovedlo k Sadarovi Kishanovi Shigovi a jeho ženě, zesnulé Gurdpreet Kaur, kterou její manžel zavraždil 21. června 1961. Poté, co byli informováni o tom, co Rina vyprávěla, zavolali rodině Guptových. V době návštěvy Rina spala, ale když se probudila, podívala se na Shingovi, tvář se jí rozářila a s úsměvem řekla: "Tamhle je moje matka a otec." Všichni se usmáli. Druhý den Shigovi přivedli Sornu. To byla její mladší sestra, aby se podívala na Rinu. Rina ji okamžitě oslovila její přezdívkou Sarno. Později Rina navštívila dům rodičů, kde poznala fotografie svého předchozího manžela Surjita Singha. Ten se o Rininých tvrzeních doslechl a rozhodl se navštívit rodinu. Rina si ho však nepřála vidět. "Zase mě zabije," řekla. Surjit Singh byl za vraždu své ženy a jejího bratra uvězněn na doživotí, ale po 10 letech byl za dobré chování propuštěn. Když se v roce 1975 konečně setkali, bylo Rině 9 let. Jen s největší neochotou pozovala pro fotografii s mužem, o němž tvrdila, že je její vrah. Rina se setkala se svými 4 dětmi z předchozího života, 3 dcerami a 1 synem. Přivítala je stejně radostně jako svou matku, otce a sestru. Jeremy Anderson, Oklahoma, USA. 2letý chlapec z Vakoumisu v Oklahomě, který se jmenuje Jeremy Anderson, trval na tom, že je Jimmy a ne Jeremy. Jeremy byl synem Nancy a Rona Andersonových. Asi 160 km od domova, na hřbitově v Talekvahu, je náhrobek jistého Jamesa L. Housera, který se narodil 22. srpna 1952 a zemřel 12. srpna 1967. Jeremy Anderson tvrdil, že v minulém životě byl tímto klukem. Jimmyho Housera vychovávala jeho teta v Talekvahu a během horké srpnové noci roku 1967 zahynul při dopravní nehodě. Bylo mu pouhých 15 let. Jednoho dne v roce 1980, když bylo Jeremy mu pouhých 5 let, si s babičkou listoval obrázkovou knížkou, kdy zahlédl vůz Ford a řekl babičce:
Hele, to je ten vůz, co mě srazil. Poté řekl, že zemřel a že se zlobí na muže, který vůz řídil. Jednoho dne si povídal s dědečkem, který ležel v posteli a měl bolavá záda. Jeremy se ho zeptal, co se děje, dědo, bolí tě smrtelně záda? Dědeček mu řekl, ne, smrtelně ne, ale opravdu bolí. Jeremy odpověděl, no, mě už jednou záda bolela a zabilo mě to. V dubnu 1980 byl Jeremy převezen na místo nehody. Chlapec okamžitě poznal místo a ukázal, jak při nárazu vypadl z auta. Letěl jsem vzduchem jako střela a bylo to jako bomba, řekl. Podle policejní zprávy jel Jimmy Hauser a jeho kamarád, 16-letý Kevin Lucas, ve svém autě rychlostí přes 128 km za hodinu. Na křižovatce se srazili se starým vozem značky Ford. Jejich auto odletělo několik desítek metrů daleko. Kevin Lucas byl vážně zraněn a Jimmy zemřel na místě nehody. Co si o těchto příhodách myslíte? Napište mi to do komentáře pod tohle video. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.